Čau lidi, dneska si zahrajeme Seal a Brainrot v Robloxu a já jsem si dala Rabbit, jak vidíte, mám tady jenom svinína a jinak tady teď momentálně nemám vůbec nic, mám 50 000 teďkon. A my můžeme jít krást a tak dále. Šup. Tak, šup a rychle. Tady jsou samý Brainrot godové. Počkat, teď se k němu dostanu úplně jednoduše. Ne. Počkej, že tady žádný týpek není. Co? Když tak k němu se nedostanu třeba. Tak se můžu jít podívat do shopu. Třeba tady něco najdu. Hotovo. Hej, to furt takhle se jako seká, že mi to furt nějak přeskakuje. Tady dostanu. Sakryš. Jo, on to tady vzal. Prčic. Toho mají hrozně moc a hrozně to... A hrozně to řve ta hra. Okay. To jsou mi fakt Brainrot godové. Ještě 100 sekund skoro. Jo. Cože? Jak tohle může někdo získat jen tak? Co? Já to chci taky. Prosím, nechte mi otevřeno, jo? Potřebuji aspoň toto. Prosím. Počkat, já se tady schodím týpečka. To nejde. Ach jo, tam se fakt nemám jak dostat. Tady to hrozně řve, já se musím slomit zvuky. Tak se. Tak. Ne, počkej. Co on má? On má taky Brainrot toho. On má taky celkem dost Brainrot godu. Počkat, to půjdu rychle. Tady nahoru. Na minutku to tady má teďkon. Za minutku počkám na svýho Brainrot goda, pokud teda se jakoby nevrátí. Klidně mi tam něco kradně, tam mě to úplně jedno. On tady má Edralera? Počkej, něco z toho potřebuju. Ne. Patýpka už se nevracej. Sakryš. On si mě všiml. Ne. Sakryš, zdrám. Okay. Tak. Počkat, to vidím. Ne, týpečku, to je moje. Rychle, to je moje. To je moje. To je fakt taky, ale ten Brainrot kodík. Ne. A teď jsem v prčicích. Počkej, co je tohle? Au. Počkej, nech mě. Počkej, tady chci taky zbavit. Bum. Co? Počkej, ale on se furt něco mění. Ne.
Prčic? Dneska fakt nic nezískám. Musím se resetnout, ať se dostanu vůbec ven. Zrovna když se odpala, tak já se resetnu. No to je jedno. Co tady vůbec šup? No pak mají. Cože? Toho mají fakt hodně. Počkat. Dík. Toto si vezmeme. Rychlejčko. No super, tak něco jsem ukradla přeci. Slušné. Beru penízky. Ne, br patapím, tak to se skoupím. Jsem zdrav? Hop. Kde já jsem si tady zase vzala? Tu je typ. Nope. Mně se vždycky odpojí a já nic nestihnu vzít jako... Pípí kiwi si vezmu. Šup. Pípí kiwi. Stůj. To jsi moje. Tak a ještě si vezmu tebe. Ponekám bábu. Ne, stůj. Dobrý. Cíla jsem to. Tady ještě můžu koupit. Toto si chci. Ne, na to vlastně nemám ještě peníze. Tak. Prčit, vypad. Tady si nekrade, kamaráde, jo? Tak. Šup. Počkat. Rychle. To je moje. Ne. No počkat, no to je celkem drahý. To je jedno. Já tě napleskám, propleskám tě. Počkej. Je dobře, počkej, já ti nechám. To zase nevadí. Počkej. Tady něco nemají? Dobroučkého pro mě? Něco pro mě tu prací mají. Počkej, on má 3 patra? Počkej, já chci dovnitř. Počkej. Jo. Tak super. Tak to se nevydařilo. Počkej, ale já se vlastně nemám jak dostat ven, takže já musím to se resetnout. Tak. Rychle. Toto. Batýro krokodýla. Rychle. Ne! Už jsem byla u baráčku. Já vás pak zbiju do prčic. Co to zase bylo? Můj, ne. Počkej, co? Tady stojí jenom 500 000. Neříkám, že bych měla 500 000, jo, ale tam mi to ukázali nějaký asi 1 celých něco, nevím co tam bylo, ale ukázalo mi tam 1 milion něco. Jako já si myslím, že ty toho máš celkem dost. A ty jako jak jsi sem dostal? Tyk. Pojď.
On ho vzal. Fakt super. Rychle, zavři. A vypal, už se nevrací, týpečku. Aspoň tato sahura si vezmu. Šimpanzíny, banany, počkej, kolik stojíš? Stůj, tato sahura. Jo, na to se ještě koupím, na to mám. Boneku, ambalabus taky. Stůj! Bnek, ambalabu. A ještě si můžu koupit toto. Super. Teď už nemám na nic. To se mi fakt vydařilo. Počkej, co tady nepotřebuji? Toto si nechám. To asi nepotřebuji. To si nechám. Nebo nekombalabu, vlastně taky nepotřebuji. To si nechám, toto nepotřebuju. Dobrý, já si myslím, že zatím to je tady v pohodě. Takže já si myslím, že bychom měli na další věci. Počkej, co budu potřebovat do dalšího rebertu? 3 miliony a boneku ambalabu s patapimem. Počkej, ale už ne. Počkej, ale však já už nemám boneku ambalabu, ale nestěžuju si. Mám ji tam zaškrtlou i patapima. Možná si to započítá, když to prodám, to nevím. A 3 miliony budu potřebovat. OK. OK. Jo, chápu. Sakryš. Se nevydařilo. Počkej, co? Kde to existuje? Čekat. Se musím jít rychle podívat. Aha. To je nic pro mě teď. Počkej. Tady je Brain Rotgot. Ne, není sakryš. A nahoře by mohl být, ale nějaký. Prosím. Ne, tady jenom bombíny, kuzíny a pak tady nic není. Prčic! Počkej, jdeme bejska. Tak, běžím. Ne! Sakra! Co zrovna běžel domů. Se nevydařilo, no. Čeká, toto si vemem. Čekaj. Vám ještě položím na chvilku. Potřebuji využít vlastně na co je toto. No tak, počkej. Aha. OK, do něj jdou včelky. Tak dobře. To je náhodou celkem dobré. Toto. Počkej, teď skočíme vysoko. To má vysoko teda. Počkej. To odemko. Počkej, ne. Ne, to nestílo. Zase počkej. No tak, jak se ven. Ok, počkat, já se můžu schovat možná někde. Jo, tu se schovám. Jo, se nemyslím, že jdu vidět. Vůbec třeba nejdu vidět. Jenom trošku jako, počkat. Zkusím takhle zalíst. Jakoby mám oranžový vlasy, no. Co? Proč to tak vidět? Tak jsem říkala, že nejdu vidět, ale asi jsem si všimla trošku, jakoby, že jdu spíš vidět, no. Já potřebuji něco... Počkej, lidi. Už mě nikdo nevidí. Tady jakoby možná, jo, ale to mě je úplně jedno. OK.
Oh no, počkej. Čekej. Pane, čekejte, kdo mi tam krade moji šimpanzínku, bananínku. Kde je? Tady, jo. Tak a teď jdu propleskat. Tak kde pak si? OK. Týpečku. Kde pak seš? Tě fakt zabiju. Tak. Mám fakt nervy, takže si vás propleskám všechny. Oh. Sakra. Počkej, týpečku. Ne. Mě zase táhneš, počkej. Ale vlastně díky. Ne, díky. Oni tady ještě stresat, jo. Ty vypál. Tak já to udělám jednoduše, týpečku. Takže budeme končit a dávejte lajky, dávejte odběr a čau.